Je, ty jsi našla ten chřest? No samozřejmě, no konečně, teď se musíš naučit podívat se, jak vypadá chřest a musíš sbírat taky, no. Už máme dva, budeme mít dobrý oběd. Je to sice ráj, ten háj, ale není můj, protože tady jsou srolované sítě a to, takhle já olivy nezbírám. A vlastně naše vzrostlé olivovníky seřezáváme postupně, anebo když už jsou seřezány hodně, tak je sbíráme těmi teleskopickými hrabičkami přímo z těch stromů. Hele, a já tady vidím zrovna jednu olivu ještě na stromě. No, tak takových oliv na stromě ještě dost, ale kromě toho, že ještě spousta oliv na stromech, tak jsou už i olivovníky, které mají pupeny a začínají mít naběh na květ. Jo. Já sbírám olivy už na podzim, začínám v říjnu, samozřejmě, že ta oliva nemá v sobě tolik oleje, není tak tučná, takže toho oleje mám podstatně méně, ale je kvalitní, takže říjen, listopad, prosinec, je to lék. Mm-hmm. Nezralá oliva je lék a zralá oliva je jídlo. Tak a tady vlastně máme nové lístky, čerstvé lístky olivového oleje a ty všem opravdu doporučuji tady tyhle čerstvé lístky, které na sběr, pokud půjdou sbírat sami. No a všichni ti, co nemůžou si nazbírat lístky takhle samotně v přírodě, jsou v České republice a chtějí zdravý a dobrý čaj, tak samozřejmě všem těm to posíláme. Nicméně stále platí, že čaj z olivového lístí je jeden z nejzdravějších čajů světa a velice dobře prospívá všem generacím. Je, můžeme si nějaký natrat, protože teď je nejlepší období. No samozřejmě, ale ne tady. Jo. Musíme jít tam, kde vím, že se to nikdy nestříkalo, tady chemie už byla použita. Mám olivovníky naše, které nikdy nebyly chemicky ošetřované, jen tam se ty olivové listy dají sbírat, aby to mělo opravdu tu kvalitu. Protože takhle si každý může přijít do háje, pozbírá si a pak si řekne, ježiš, já mám problémy se žaludkem, mám problémy takové, ale neví ti lidé, že je to chemicky ošetřovaný strom. K čemu je dobrý ten olivový čaj, nebo z toho listí olivového? Oliva sama je strom ozdravný. Je to dár bohyně Atény, která byla nejenom bohyně moudrosti, ale i bohyně zdraví. A možná i to zdraví se snažila dát všemu lidu antiky a dneska všem lidem na téhleté zemi, kteří věří v sílu přírody, což doporučuji všem. A vlastně tenhle olivový strom je strom nesmrtelný, nemá jenom ty plody, olivy a následně vylisovaný olivový olej, ale ten strom má samozřejmě olivové listy, které obsahuje velké množství oleuropeinu a ta výživa těch olivových listů, z kterých se vaří ten čaj, je vynikající pro hlavně pro snížení krevního tlaku, taky pro to sklidnění a i na cholesterol, na různé problémy se zažíváním ten čaj z olivového listy, který je jemně nahořklý a ku podivu, jak je oliva celkově strom hořký a i ty plody jsou hořké, tak ten čaj je lahodný. Ukáž, to je macek. No, teda. To je macek. Wow. Než je už neměli letos větší, ale tenhle se zadařil, někdo ho tady zapomněl. Hezky. Tady jeden už utrhnutý byl a druhý, na druhý, druhého se asi nevšimli, no.